Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny u dalšího videa plného nových žhavých novinek a informací ohledně blížící se E1 2019 a také především prvních oficiálních gameplay záběrů. Konečně nastal čas na další souhrn novinek. Codemasters opět poodhalili nějaké nové informace a máme tady konečně první oficiální gameplay záběry přímo ze hry. A že je se na co dívat. Opravdu neskutečné. A myslím si, že i mnohým z vás ten pohled na ty gameplay záběry trošku zamotal hlavu, stejně jako mě, protože když já jsem to viděl poprvé, tenhle průjezd s vozem Renaultu Daniela Ricciarda v Bahrajnu, tak jsem si v úvodu myslel, že skutečně to je záběr reálný, z reality, že to není nic ze hry, ale opravdu není. Codemasters předělali výrazně ten systém osvětlení, vylepšili určité věci v tom engineu, grafika skutečně je zase o poznání kousek jinde, takže vypadá to opravdu neuvěřitelně. V tomhle díle si povíme kromě gameplay záběru, kromě informací ke kariéře, k Formuli 2, povíme si také nové informace o příběhu, který bude určitým způsobem integrován do hry. Povíme si o novinkách ohledně multiplayeru, customizace, úpravy vzhledu vozu, o místnosti pro trofeje a další podrobnosti ohledně blížícího se očekávané E1 2019. Nejprve se tady pustíme do těch gameplay záběrů. Uvidíte tady kromě jízdy Daniela Ricciarda v Renaultu také první gameplay záběry z F2, konkrétně tedy Lando Norris a George Russell, pohled na jejich jízdu a co říkáte? Já jsem teda docela ohromený a vypadá to parádně, opravdu neuvěřitelný skok, ten systém osvětlení a určitě to bude hrát prim především v těch nočních závodech pod tím umělým osvětlením. Ty odlesky na voze a celkově to osvětlení trati přidává tomu neskutečně na realismu a ten pocit z té jízdy a z toho zážitku je o 100% zase někde úplně jinde. Skutečně super práce. Můžete si povšimnout také takových detailů, jako ten lehký odlesk těch pneumatik, nových pneumatik Pirelli, které pro tuto sezónu jsou, pokud nejsou opotřebené, jsou čerstvé, tak mají velice lesklý, takový až téměř blištivý povrch, který samozřejmě se postupně sjede a opotřebuje a už to potom vypadá klasicky, ale v úvodu tam můžete vidět tu lesklost a i tohle ve hře samozřejmě uvidíme. Čili vypadá to opravdu nádherně. A k tomu se váže samozřejmě možnost toho, že hardwareové nároky budou vyšší. Já si myslím, že to nebude nějaký drastický skok. Stále je to pořád ten stejný engine a já si myslím, že pokud ty nároky budou skutečně nakonec vyšší, tak jenom mírně. A pokud jste zvládli hrát F1 předchozí díly na cokoliv jiného než nějaké ty úplně nejnižší, tak si myslím, že stále to budete schopni rozjet v pohodě i 2019, ale to jsou zatím pouze spekulace, takže nevíme. Když je řeč o F2, tak právě na svých obrazovkách sledujete trošku za jiné denní doby průjezd bahrajnskou tratí, tentokrát z vozu Landa Norrise ze sezóny 2018, která tedy bude oficiálně při vydání ve hře a následně časem vydají update, který přidá do hry i sezónu 2019, co se týče Formule 2. A opět můžete vidět krásnou grafiku. F2 bude v podstatě hra ve hře,
protože Codemasters do toho dali veškerou péči a samozřejmě to nebude jenom grafická změna, ale bude to nový model toho vozu, nové jízdní vlastnosti, fyzika, nové ozvučení, takže nejenom nějaký přeskinovaný vůz E1, nebude to určitě odbyto, ale bude to, jak byste očekávali do detailu, krásně vymodelovaný a zpracovaný vůz F2 i s jiným ovládáním, ozvučením, takže paráda. No a u F2 samozřejmě zůstaneme, pojďme rovnou tady probrat ty nové informace k Formule 2, čili máme tady 100% potvrzeno, že bude ve hře plně zohledněn celý ten formát F2, čili kompletní závodní víkend, včetně toho hlavního delšího závodu s povinným pitstopem, stejně tak ale i toho sprintu, kde není povinná zastávka v boxech, ten kratší závod, čili vše, co byste očekávali, tam bude a bude to tedy i v rámci kariéry. A také do hry přibudou dva noví reální komentátoři, takže kromě klasické dvojky, která se bude starat o komentář v F1, tak v F2 budete moci slyšet třeba mezi těmi jednotlivými částmi závodního víkendu určité komenty od Alexe Žaka a Davide Vásekyho. Takže taková drobnost, ale zase to přidá něco navíc. Dále, a to se týká F2 i F1, to jsme zatím ještě nemohli úplně vidět, sledovat, ale máme tedy slíbeno Lee Maidrem, že ve hře bude přepracován ten HUD během jízdy a bude reálně mnohem odpovídat tomu, co vidíte normálně v televizi. Čili tabulka s pořadím jezdců, nějaké ukazatele nejrychlejšího kola, pořadí a tak dále, že co vidíte na obrazovce během závodu, tak bychom měli vidět i ve hře, a to jak v F2, tak v F1. Není úplně 100% potvrzeno, jestli to bude přesně totožný systém, jaký je v televizi během závodu, nebo jestli to bude jenom jakoby podobný, ale každopádně by to mělo být mnohem blíže než v předchozích letech a bude to konečně trošku změna. A tak si to budou moci užít i lidi na konzolích, protože na PC se objevovaly určité mody, které tohle trošku vylepšovaly, opravovaly, když to na konzolích lidé tu možnost neměli. Takže teďka si to budou moci užít úplně všichni a je to, myslím, paráda. K F2 se váže další jedna masivní změna pro sérii F1 jako takovou, protože lehounce po vzoru FIFA bude do kariéry přidán určitý příběh, takřka by se dalo říct příběhový mod, protože počínaje Formulí 2 vás budou ve vaší kariéře provázet dva rivalové, kteří tedy budou jakoby vymyšlené postavy, vymyšlení jezdci, ale každý bude mít svou osobnost a budou s vámi komunikovat, budou tam cutscény, videa, a podle toho, jak vy se budete chovat, oni budou reagovat a bude to jakoby propojeno s celou tou sezónou a to dokonce tak, že s vámi potom nakonec přejdou i do F1 a ta rivalita bude zachovaná, budou se tam dít nějaké věci v F1. A co se týče nějakých super detailů, ještě úplně nevíme, ale měli bychom se dostat k takovým věcem, že například vám tým dokonce může vydat týmové příkazy, pokud to bude rival a váš týmový kolega. A vy pokud je neuposlechnete a rozhodnete se třeba toho rivala svého nepustit před sebe, tak následně tam dojde k nějaké cutscéně, kde se strhne hádka mezi vámi a tak dále. Nejsem si jistý, jestli to bude povinné, nebo volitelné, vypnutelné, zapnutelné, protože jsem si jistý, že se najdou lidé, kterým se to nebude líbit, ačkoliv dost lidí po něčem takovém už celou řadu let volá a určitě to bude velice zajímavé zpestření, tak určitě bude fajn, když bude možnost tohle zapnout nebo vypnout, mít to tam, nemít to tam, protože člověk má jiný názor, zajímají ho jiné věci. A myslím si, že by nebylo úplně fair, kdyby to tam bylo napevno, natvrdo do té kariéry dáno. Zvlášť to třeba může trošku
ovlivnit názor lidí, když jde o ten přestup do F1, protože pokud s vámi postoupí dva nereální jezdci, to znamená, že oni zaberou místo dvou reálným jezdcům a tím pádem to nabourá tu, jako řekněme, realističnost té sezóny v té kariéře a to se některým nemusí líbit. Takže předpokládám, že Codemasters to udělají tak, že to budete moci nějak vypnout, zapnout a nebo že vůbec nebudete muset jít F2, budete moci rovnou naskočit do F1, pokud uznáte za vhodné. Další informace je, že bude určitým způsobem do kariéry zakomponována Driver Academy, jakoby jezdecké akademie určitých týmů. Víte dobře, že Ferrari má svou velice už slavnou a dlouhé roky dobře fungující jezdeckou akademii, Mercedes víceméně také, nově třeba Sauber má svou jezdeckou akademii ve spolupráci s českým týmem Charouzu. Čili tyhle by měly být nějakým způsobem do hry integrovány. Tohle nebylo ještě úplně poodhaleno do detailů. Víme pouze, že vy si tam budete nějak moci zvolit, které jezdecké akademie chcete být součástí. Mělo by to nějak ovlivnit i výběr týmu v F2 a potom následné nabídky při přestupu do F1. Já teda doufám, že to nebude znamenat, že vy si budete moci vybrat třeba jenom z nějakých 2-3 týmů v F2, které jsou součástí nějaké jezdecké akademie a nějak spolupracují s týmy v F1 neomezí vám to ten výběr, ať už týmů v F2 nebo potom při přestupu do F1. Samozřejmě bude fajn, když nebudete moci přestoupit hned do nějakého super týmu v F1 z F2, ale do nějakého slabšího nejprve a postupně si vybojujete tu cestičku. Takže uvidíme, tohle nebylo poodhaleno, pokud by to bylo tak, jak jsem slyšel, že prostě si vyberete nějakou jezdeckou akademii a to vám úplně ovlivní potom celou tu kariéru a to se mi úplně nelíbí. Já doufám, že to takto nebude, že budete mít trošku možnost volby ve vašich rukou a podle situace se budete moci rozhodnout vy a nebude to nějak pevně nalajnováno tím, že jste si na začátku kariéry zvolili, že jste členem jezdecké akademie XY a potom už nebudete mít šanci to nějak ovlivnit v budoucnu. Takže uvidíme, to ještě věřím, že bude brzy poodhaleno, ale každopádně to vypadá hodně zajímavě a zní to šíleně. Ten příběhový režim, absolutně jsem něco takového nečekal, ačkoliv se o tom mluvilo a dost lidí si to přálo, včetně mě. Takže je fajn, že něco takového uvidíme a doufejme, že to bude zpracováno dobře. Každopádně je to dobrý odrazový můstek třeba do dalších sezon, kdy na to můžou zapracovat více, vyladit to, nějakým způsobem to vylepšit a opravdu jsem zvědav, jak to bude vypadat. Dále nás čekají informace ohledně multiplayeru. Super zpráva je, že přímo do hry budou integrovány ligy a systém lig, ligový systém. V podstatě doposud probíhaly ty ligy takovým způsobem, že si každý tak nějak vytvořil svou někde na nějakém fóru, na nějakém Facebooku, někde mimo, to se vše domlouvalo mimo a jezdili se normální, jakoby klasické závody, jakoby jednorázové a vše se počítalo někde mimo ručně a dělali se tabulky v Excelu a tak dále. Ale ve hře bude přímo integrace ligového systému, takže pokud někdo má nějakou svou vlastní ligu, jezdí se nějaká liga, tak ti autoři, administrátoři tu ligu založí přímo ve hře. Tam budou ty jezdci rozděleni do těch týmů, vše se tam bude počítat, výsledky těch závodů, pořadí šampionátu a tak dále a tak dále. Bude to propojeno i s hodnotícím systémem, který bude nový a poupravený oproti předchozím sezónám. A třeba se bude hodnotit a zobrazovat na vašem profilu i to, jestli to flákáte a třeba v té lize nejezdíte moc a objevíte se jenom občas na nějakém závodu, nebo pokud plně opravdu pečlivě pilně se zúčastňujete všech závodů, to všechno bude zohledněno v tom hodnotícím systému a je to opravdu zajímavá zpráva. Když jsme u nějakých úprav, které byly před pár dny, týdny nadhozeny, tak máme další podrobnosti. Jak se dalo očekávat, nebudete si moci vytvořit úplně vlastní vzhled vozu, čili ty úpravy vzhledu vozu pro multiplayer budou čistě na způsob helem v předchozích ročnících. Čili Codemasters vytvoří pár nějakých předem daných designů a vy ty designy budete moci upravit barevně. Čili jak třeba vidíte na tom screenshotu, bude mít ten design, řekněme, nějakého takového
zebra efekt. Ale vy budete moci na tom zebra efektu si navolit určité barvy, vybrat třeba 4 barvy a upravit si tak ten skin vzhled trošičku podle sebe. Takže podle toho, kolik bude těch základů, těch šablon, a vzhledem k tomu, kolik je barev a kolik kombinací je možných, tak v podstatě asi jen výjimečně třeba uvidíte někoho, kdo by měl stejný vzhled vozu jako vy. Takže není to úplná volnost, ale přesto myslím, že ta variabilita tam bude snad velká a uvidíme. Některé speciální skiny se budou odemykat ve hře, ať už v multiplayeru nebo jinde, čili zase další motivace hrát, protože budete odemykat si některé věci pro sebe, což je fajn. A pro multiplayer si budete moci také upravit nejenom tedy vůz, nejenom tedy helmu, ale také rukavice a kombinézu, což je další super zpráva. Údajně se to nepřenese do kariéry, což u kombinézy je pochopitelné, protože tam budete mít kombinézu týmovou, ale třeba u rukavic by to mohlo být, na ty čumíte během té jízdy téměř pořád. A bylo by fajn mít možnost mít nějaký vlastní design rukavic a helmy. Takže uvidíme, jestli to tam bude v kariéře nebo ne, nebo jestli to bude jenom v multiplayeru všechno. Měla by být ve hře také místnost s trofejemi. Ono, spousta různých míst, které zmiňovaly ty novinky, i oficiální informace od Codemasters jsou tak trošku nejednoznačné. A není úplně jisté, jestli to bude vyloženě 3D místnost s trofejemi, kdy vy se budete moci procházet a vidět ty trofeje po vzoru, já nevím, třeba jaká hra to měla, Race Driver Grid to měl, nebo Grid jednička, dvojka, nebo ještě ten starší Race Driver Grid, nevím. Bylo to i v F1, snad v F1 2006 nebo 2010, nejsem si jistý úplně, ale bylo by to určitě super. Zvlášť pokud by to bylo i v multiplayeru, i v kariéře, takže ať už to bude jakkoliv, je zase fajn, že něco takového do hry dají, protože by to zase mohli pro další ročníky vylepšit, upravit zase, a je to další z věcí, kterou si řada fanoušků přála ve hře mít. Takže kustomizace, kombinéze, helmy, místnost s trofejemi, odemykání trofejí, ať už tedy za vítězství v závodě nebo za splnění určitých věcí, dokončení různých challengeů a tak dále. Bude to zajímavé. No a dostáváme se pomaličku ke konci. Jedna trošku negativní zpráva, která se nesla od určitých lidí, kteří měli možnost už si vyzkoušet osobně různí novináři tu hru, tak ta zmiňovaná nová rivalita Senna versus Prost, nový herní mod, který do hry přidá modely obou jezdců, a během 8 nějakých challengeů máte prožít okamžiky kariéry těchto dvou jezdců, tak není to, alespoň podle těch zpráv od novinářů, to není pravda a je to prý tragédie, jak je to zpracováno, a je to v podstatě jenom překopírované ty challenge, které byly už v minulém ročníku ve hře, které byly mimo kariéru i potom během kariéry, různé ty časovky a checkpointy a tak dále. Akorát prostě budete řídit za Sennu nebo za Prosta. Jeden novinář tedy konkrétně specifikoval, že jeden z těch 8 challengeů byl prostě ten time attack, kdy vy začínáte jako poslední nebo úplně vzadu, máte rychlejší vůz než ostatní a musíte ty pomalé vozy rychle předjet a dostat se dopředu. S tím, že prostě začínal za Sennu a předjížděl nějakých 8 nebo 10 totožných pomalejších Lotusů ze sezóny, která ani neměla nic společného se Sennou nebo Prostem 90. A poslední potom vůz, který jste museli předjet, byl Alain Prost. Takže to zní to trošku trapně a trošku hodně hůře, než jak jsme si to třeba představovali, ale kdo ví, třeba to je možná taková nějaká rozpracovaná verze a že to později bude nějak reálnější a budete moci zažít nějaké situace ikonické právě z té jejich kariéry, z těch jejich soubojů a tak dále, takže uvidíme. No a další trošku negativní zpráva je, že Lee Mader byl citován, že nemusí stihnout do vydání mít reálné modely vozu F1. A že by to mohly mít pouze některé týmy, nebo by mohl být použit ten univerzální F1 model, který bude pro multiplayer, tak i pro kariéru.
protože údajně nemusí stihnout ty reálné modely zpracovat tak, jak je máme v Evian 2019 ve skutečných závodech. Což je trošku špatné a smutné něco takového slyšet. A právě to byla jedna z obav tím, když oni o dva měsíce v podstatě urychlili to vydání, což mi přišlo, že to je trošku šílené. A tady vidíme ty možné negativní dopady toho, že to prostě nestihnou včas vše dodělat a budeme mít nedodělanou nekompletní hru a budete si třeba muset počkat pár týdnů nebo měsíců, než to postupně doupdatejou. Což není vůbec dobrá zpráva, protože většina lidí bude chtít rychle naskočit do té kariéry, jenomže pokud to uděláte, budete tam mít nereálné ty vzhledy těch vozů. Jakoby ten tvar vyloženě, ten model, že prostě jiné křídlo bude vypadat, přední, zadní a bočnice a tak dále, což je špatné. A navíc tam hrozí to, že některé hry, když třeba přidají nějaký update modelu, textur, něčeho, jsou hry, kdy se ten update projeví jedině tehdy, když vy třeba restartujete nějakou tu kariéru nebo rozjetou sezónu, ať už to je, já nevím, FIFA, která s tím má problémy, která určité updaty se projeví jedině, když prostě začnete kariéru hrát znova. A pokud by něco takového bylo i tady, tak by to byl úplný masakr a doufám, že to tak tady nebude a doufám, že teda to nakonec nějak stihnou. Protože já třeba bych si raději ten měsíc klidně počkal navíc, ale hlavně, aby nám dali kompletní hru, než aby nám dali nějakou rozpracovanou nekompletní hru, kde bude chybět x věcí, dalších x věcí bude špatně nebo nereálně, takže tohle mě trošku naplnilo obavami, ale uvidíme. Každopádně to bude víceméně vše. Já vám všem děkuji za pozornost. Pište do komentů, co na všechny tyto informace a novinky říkáte, co vás toho zaujalo nejvíce, co vás zaujalo naopak nejméně, čeho se bojíte, čeho se obáváte, na co se těšíte. U mě převládají pozitivní pocity a těším se a zní to velice dobře, já už se nemůžu opravdu dočkat. A jak většinou mě nechávají multiplayerové věci třeba chladným v jednotlivých nových ročnících, když jsou třeba podhaleny, tak teďka mě ty některé multiplayer věci opravdu nadchly. Zvlášť když se teďka sám aktivně účastním i CSF 1 ligy, československé F1 ligy, takže i z tohoto důvodu ty novinky ohledně multiplayeru a ohledně integrace těch lig a tak dále, mě to hodně zaujalo. Ale nejvíce se těším samozřejmě na kariéru. Takže uvidíme, těším se na další zprávy a novinky, které Codemasters postupně poodhalí ohledně samotné hry. No a jak jsem říkal, pište do komentů cokoliv, co vás napadne, rád si to počtu, rád vám všem odpovím, pokud to bude v mých silách. Hoďte like, pokud se vám video líbilo, mrkněte také na mé další videa, ať už na rozjetou kariéru v Evian 2018, nebo zajímavou časovku po vzoru Grand Tour nebo Top Gearu v Gran Turismo Sport nebo Let's Play kariéry ve FIFA, Football Manageru. Jukněte na můj kanál, určitě tam najdete něco, co by vás mohlo zaujmout, pokud jste tady noví. Teď už se ale mlčím, loučím se s vámi, doufám, že jsem na nic nezapomněl, užijte si zbytek dne a brzy zase naviděnou, naslyšenou.